Čau, vítám tě u dalšího videa na tomhle kanále. Moje jméno je Lukáš a dneska tady máme další díl, teď už ze série recyklace pomocí 3D tisku, což teď je dost populární téma, takže jdeme na to. Tady ten díl nebude o recyklaci PET lahví, ale bude to naopak o recyklaci tady těch blobů, co jsou prostě přebytky z 3D tisku, nebo klidně i můžete použít podpěry. Samozřejmě recyklace tady těch přebytků jde různýma způsobama. Já jsem teď využil hodně populární model právě tady na tu točící sekáču. Tam se vlastně forma, do které se budou dávat právě tady ty různý bloby, tady ty různý přebytky z toho 3D tisku. Takže co budeme teda vlastně potřebovat? Jak už jsem říkal, tu formu, nějaký ten bordel a samozřejmě nějakou váhu, protože tady do té formy jde až 6 až 7 gramů těch přebytků. Dál bude potřeba nějaká silikonová forma, do které právě ty přebytky dáme, aby se mohly dál zpracovávat, až se nahřejou. Dále budeme potřebovat nějakou možnost to PLAčko právě zahřát. Jde to buď to nějakou starou troubou, mikrovlnkou, nebo po případě i horkozdušnou fritézou. Opravdu tím, co už nepoužíváte na klasické vaření, protože věřte mi, potom byste z toho jídlo jíst nechtěli. Já využiju tady tu horkozdušnou pistol. Tak jo, můžeme jít na to. Navážíme zhruba těch 6 gramů těch přebytků. Což teď vidíme, že zhruba to je těch 6 až 7 gramů. Jediný, co dělám tohle teda poprvé taky, takže uvidíme, jak to vlastně dopadne. Tak je vhodný mít nějakou ochranu, takže aspoň nějaký rukavice, samozřejmě tohle nejsou odolné rukavice vůči teplu, ale aspoň něco. A uvidíme, zkusíme a uvidíme. Jdeme na to. Začneme, dáme tam nějaké menší množství. Začneme na to dávat nějaký to teplo a začneme to pomalu a jistě tvarovat. Dobře, možná bylo vhodnější si ještě rychle přichystat tu formu. Takže aspoň jako takhle pokračujeme dál. A rychle to zamáčknout. Využijeme ještě tady tu rychlosvorku. Pořádně to zamáčkneme. Tak, teď to necháme zhruba ty 3 minuty vychladit a uvidíme, jak to dopadne. Zapomněl jsem zmínit jednu důležitou věc a že ta forma musí být z petka. Protože petko a PLAčko se zároveň nesnáší, takže aby se právě nestalo to, že to uděláte z PLAčka, aby se vám to přilepilo do sebe. Teď to byly zhruba ty 3 minutky, takže jdeme se na to kouknout. Stůl ještě furt teplej. A uvidíme, jestli to vůbec z toho půjde. Už se to odlepuje. OK. Koukejte na to. Zatím to vypadá mega dobře. Uvidíme, jestli to vůbec z toho dostane ven a jak to bude ve výsledku vypadat. Ale ještě, že Bambu Lab dává k těm tiskárnám štrapu, to je super. Dobrá, a teď to ještě nějakým způsobem dostat z tohohle ven. A je to venku. Koukněte na to. Za mě to vypadá hodně dobře. Samozřejmě není to nejdokonalejší, ale nevypadá to vůbec zle. Tak to je teda takhle ještě ten přebytek toho a to se dá jednoduše odříznout, to je takový problém. Schválně to odříznu. No jak říkám, nebylo to vůbec takový problém. Schválně se to bude vůbec točí, paráda.
Já to musím zkusit ještě jednou. Dáme zase 7 gramů bordelu. A vidíte, už se mě to zase plní ten koš. Teď tam máme zhruba těch 6 gramů. Všechno předchystáme. Ať tak nepanikaříme a jdeme na to. Hlavně nezapomeňte nějaký fakt ty rukavice, dajte si na to pozor. Tak, vždycky, když to vychladne, tak už se s tím dá jednoduše pracovat, že se to vždycky ze všeho sloupne. Ale je to potřeba potom znova zahřát. Asi zhruba takhle a rychle do formy, dokud to je teplý. Převrátit. Hodíme to tam. Tak paráda. Zas nám tady se to už táhne. Hodíme to rychle na to, vršek. Zamáčknem svorky, pořádně to tím stáhnem. A vzít to zhruba na prostředek. Stáhnout to. A zase čekáme 3 minuty a uvidíme, jak tahle dopadne. OK, takže máme zase zhruba po těch 3 minutkách a jdeme se na to kouknout. Už se to odlouplo. To vypadá hodně dobře. Já to zase zoomnu. To vypadá mega dobře. Tak, prvně to z toho odloupneme. Tak jo, koukejte na to. Ta barevná kombinace se hodně povedla. Mohlo to tady být trošičku víc zapracovaný do sebe, ta černá s červenou. Ale jinak. Samozřejmě důležitý je to, jestli se vůbec točí, jo? A točí, paráda. Tak a uvidíme. OK, tak tady máme třetí, poslední a jak se říká do třetice všeho dobrýho. A když se na to kouknete, tak ta barva je docela zajímavá, teda je to takový větší myšmaš. Ale hlavně vlastně ten konec je ze všech nejdelší. A takhle by to správně mělo vypadat. Takže teď jsem vlastně tam dal těch 7, ne těch 6, ale víc těch do 7. Takže spíš víc než míň. Ono to tady takhle vylezlo, ale hlavně se to fakt nacpalo tam dozadu. Takže takhle to je úplně super a to ještě jenom očistím. Tady ta se povedla za mě nejlíp z hlediska toho moldu. Samozřejmě točí se taky. Takže úplně super. Že tady takhle jsou všechny ty tříkáči. Za mě tohle je naprosto skvělá věc, jak se dá právě recyklovat takhle ten bordel s tiskárem. Další moje taková meta bude pořídit rezinovou tiskárnu,
že když se tady na to kouknem zblízka, tak je vidět, jak tam jsou ještě vidět ty vrstvy právě kvůli tomu, že to je vytisnutý na klasický FDMC. A na další videa z tady ty už teď série se můžete dál těšit, protože už mi napadají další zajímavé věci. A nebude to jenom s rekreátorem. Tak jo, nezapomeňte hodit odběr a like, však už to znáte. Tohle to bylo takový zase rychlejší video mezi většíma projektama. Už teď vlastně natáčím právě jeden ten větší projekt, takže potřebuji vydat teď nějaký rychlejší video, který bude rychlý na stříhání a tak dále. Zároveň se můžete těšit na další video, který teď chystám a natáčím pomalu a jistě. Bude to určitá recenzička, máte se na co těšit. Tak jo, mějte se krásně a u dalšího videa se mějte. Dar!